Na začátek bych chtěla říct, že sice je to takový dost málo interaktivní prostor, ale byla bych strašně ráda, když budete mít jakýkoliv dotaz během té přednášky, tak kdybyste se ptali normálně, zvedněte ruku nebo spíš vykřikněte, protože je možný, že se budu dívat zrovna někam jinam. A mě totiž, jak tady už padlo, tak já se věnuju několik let technologiím pro vzdělávání a snažím se pořád tady tvrdit, jak ta interaktivita je důležitá a podobně, a pak mám tady hodinu a půl něco povídat a nejsem na to úplně zvyklá. Takže by to bylo super, když byste se na něco ptali už během toho, protože i si myslím, že to bude přínosnější pro vás, protože já třeba nevím úplně, čemu přesně vy se věnujete, co by vás přesně zajímalo, takže nemusím, anebo třeba naopak budu říkat něco, co už dávno znáte a podobně. Tak já bych začala teda. Ještě bych řekla, co mě vůbec jakoby opravňuje k tomu, abych vám tady něco vůbec povídala o mobilních technologiích ve vzdělávání. Je to tak trochu to, že jsem před 5 lety spolu zakládala neziskovou organizaci M77, kde jsme si řekli, že bychom rádi propagovali neziskově propagovali digitální technologie v uměleckých projektech a ve vzdělávacích projektech. A tenkrát jsme se zabývali tvorbou interaktivních instalací a audiovizuálních instalací pro muzea, jak v Čechách, tak nebo v zahraničí. Teďkon poslední 2 roky právě vyvíjíme mobilní vzdělávací aplikace a zabýváme se, v září jsme dokončili mobilní vzdělávací geolokační aplikaci v areálu zámku Veltrusy, o který tady samozřejmě budu mluvit. A byl to celkem zajímavý projekt pro mě, protože jsem samozřejmě nic takového, třeba žádný takovýhle komplexní projekt, který by se snažil opravdu vytvořit stezku, která bude edukační, ale bude využívat mobilní technologie, ale bude to hra, tak tady úplně v Čechách ještě nevznikl, takže to byl první projekt. A za druhý jsme se během té tvorby strašně moc věcí naučili o tom, jak by měla vypadat interaktivita v přírodě, jak by měla vypadat ta technologie, a o to bych se s váma ráda podělila. Tak fajn, já začnu. Mobilní technologie ve vzdělávání jednoduše. Je samozřejmě mobilní, já myslím, že to nemusím úplně představovat. Mobilní vzdělávání, ten vůbec koncept, poprvé začal být aktuální už tenkrát i s laptopama, normálně s notebookama, protože lidi díky tomu mohli si tu technologii odníst, nemuseli sedět ve škole a podobně a mohli se vzdělávat někde jinde. Samozřejmě tenkrát to na začátku takovej ten koncept mobilního vzdělávání s notebookem byl spíš koncept informačního vyhledávání a podobně, a to vám asi do toho zabíhat úplně nebudu, protože na informace jste větší specialisti vy než já. Ale o čem to je dneska, tak samozřejmě nejvíce o mobilním vzdělávání mluví v souvislosti s chytrýma telefonama a s tabletama. Dřív to byly PDAčka. Já dneska budu mluvit ještě o nějakých projektech ze zahraničí, které jsou celkem zajímavé a právě využívali PDAček. A tohle je ten zelený počítač, ještě o tom jsem chtěla říct pár slov. Znáte ho? Jo? Kdo ho nezná? Jo? Tak já to řeknu. Tak fajn. Tenhle ten počítač vznikl během projektu One Laptop per Child od Negroponteho. A Negroponte měl takovou myšlenku, že chce vytvořit malej počítač, co nejlevnější. Jeho idea byla vytvořit $100 počítač, který bude moct rozdat lidem do rozvojových, nebo dětem do rozvojových zemí. Ten projekt se mu podařil, nepodařilo se mu nakonec vytvořit úplně ten $100 počítač, ale vytvořil okolo toho strategie, která umožnila ty počítače vyrobit a poslat je do rozvojových zemí. A ten počítač je úžasný v tom, že má specifický operační systém, který se jmenuje Sugar, a je celkem dost jednoduše, je takový user-friendly pro ty děti, hlavně pro děti, které nemají žádnou zkušenost s technologiemi, což je třeba, jakoby my nad tím úplně nepřemýšlíme, ale klasický operační systém, tak jak ho známe my, by třeba pro takovýhle lidi byl celkem složitý. A proto oni vytvořili Sugar.
Takže operační systém, a co je ale nejúžasnější na tom počítači je, že má takový vychytávky typu uzavírací USBčka, a aby mu tam nenafoukal písek v Africe někde v poušti dovnitř, aby pořád fungoval. A pokud jste mimo energii, tak má kliku, kterou si můžete vytvořit vlastní energii, takže by vám měl fungovat pořád. Takže tenhle ten projekt je takovej vlajkový projekt toho mobilního vzdělávání, protože když začalo se mluvit o konceptu mobilního vzdělávání, tak se nejvíc mluvilo právě o lidech z rozvojových zemích, o tom, že technologie je menší, jednoduše dostupná a hlavně levnější, takže budeme moct vzdělávat větší počet lidí. Takže tady je nějaká definice, já moc na definice nejsem, ale prostě mLearning je o technologiích, které jsou mobilní, a samozřejmě dneska ještě by tam je neodmyslitelnou součástí připojení na Wi-Fi anebo přes telefonní signál, protože to vám právě umožňuje získávat informace kdekoliv, kdykoliv takové, jaké potřebujete. Dynabook, znáte někdo Dynabook? Ne? Jo? Skvělý. Ne? Jo. Přesně tak, ten tvůrce Alan Kay pracoval přesně tam, v Palo Alto. A v roce 72 vytvořil projekt, který nazval Dynabook. Ten projekt nikdy nezrealizoval nikdo. Je to vlastně jenom text, kde celkem přesně popisuje, jak by měla vypadat nejideálnější technologie pro vzdělávání dětí nové generace v jeho době. A ta nová generace samozřejmě, protože on věděl, že technologie budou na vzestupu a technologie budou čím dál důležitější ve vzdělávacím procesu, tak právě počítal s tím, že je potřeba vytvořit nějakou chytrou technologii, která dětem nabídne efektivní, smysluplnou interakci a dobrý obsah. Mělo to vypadat nějak takhle, takže to znamená, že hodně lidí tvrdí, že vlastně dneska s tabletama jsme vytvořili Dynabook podle Alana Kaye. Alan Kay ještě žije, Alan Kay s tím nesouhlasí. V nějakém posledním rozhovoru asi před 2 lety řekl, že ano, technologicky tablety jsou tam, kde jeho Dynabook asi měl být, ale chybí jim obsah. A to je podle mého názoru, to je úplně největší problém vlastně všech projektů mobilního vzdělávání. Třeba dneska jsme svědky toho, že se snažíme nakoupit co nejvíc tabletů do škol. Je hrozně moc projektů, který nakupují tabletu ty do škol, dávají školám peníze a podobně, ale chybí nějaký dobrý vzdělávání učitelů k tomu, aby věděli, jaký aplikace používat, jak je používat, a aby měli třeba další finance na to, aby ten software tam byl. Takže přesně tak Alan Kay tvrdí, že se málo zaměřujeme se více na tu technologii a na funkce a nezaměřujeme se na ten obsah, což je největší problém. A co je jako nejkrásnější na tom, co Alan Kay tvrdil, tak Alan Kay vycházel z takové premisy, že dítě je aktivní činitel ve vzdělávání. Tady je jeho citát: "Child is a verb rather than a noun. An actor rather than an object. He is not a scaled-up pigeon or rat. He is trying to acquire a model of his surroundings environment in order to deal with it. His theories are practical notions of how to get from idea A to idea B rather than consistent branches of formal logic, etc." To bylo celkem revoluční v té jeho době, protože on řekl, že dítě je schopný si samo vytvořit model, mentální model toho, co se učí. Vlastně do té doby, a ještě bohužel do dneška, ve školách se pracuje na základě takzvaného transmisivního modelu vzdělávání. To je přesně to, co dělám tady teď já s váma, že já vám něco vykládám a předpokládám, že vy si vytvoříte ten model v té hlavě stejný, jako ho mám já. Což je ale úplná hloupost, protože tak to nefunguje, protože vy máte nějaký úplně jiný znalosti, které jste si sem přinesli, stavíte na úplně jiných věcech a stavíte třeba v některých věcech na mnohem lepších znalostech, než mám já, a naopak.
Právě on se snažil poukázat na to, že bychom měli postupovat ne podle transmisivního modelu, ale podle takzvaného konstruktivistického modelu, kdy vlastně člověk nebo ten aktivní činitel vzdělávacího procesu, student, si sám vytváří model takovej, jaký potřebuje. To znamená, že výuka by měla být co nejreálnější, co nejinteraktivnější a co nejvíc by měla povzbuzovat zvědavost a právě akci toho studenta. A ten jeho Dynabook byl právě takovej. Vlastně v Dynabooku měly být hlavně hry vzdělávací, simulace, které by simulovaly nějaký komplexní systémy z našeho prostředí, který známe. A byly tam, podle jeho návrhu by tam měly být i věci, vlastně, že děti se učí sami programovat aktivity pro jejich spolužáky. A k tomu třeba se dostávají teďka, třeba Microsoft teďka vyvíjí tu novou videohru Sparkle, kde si můžete dělat vlastní hry a můžete je uploadovat a ukazovat je dalším. A to je třeba jakoby jedna věc, která si myslím, že je fajn. A to byla přesně Kejova myšlenka. No a co dál, Kej? Tvrdil, a safe and covert environment where the child can assume almost any role without social or physical hurt is important part of the day. Although it's necessary that skills and knowledge be occasionally put to serious tests before peers and adults, there must also be times of absolute safety for winging it without reproach. A já nebudu asi úplně to dočítat, že tohle je úplně ta nejdůležitější část, která propojuje to, co dělám právě já, protože já se nezabývám jenom technologiemi vzdělávání, ale jak už tady padlo, tak se zabývám hrama, mobilníma hrama. A to je přesně to, co tady Kej nakousává. A vlastně on tvrdí, že děti by měly dostat úplně co nejbezpečnější prostředí, ve kterém můžou zkoušet, experimentovat a učit se, bez toho, aby na ně někdo dohlížel a někdo jim říkal, tohle je špatně, tohle je dobře a je potřeba, abyste si to vyzkoušeli. A vlastně teoretici game-based learningu, učení pomocí her, říkají přesně to samé o hrách. Že hry vám poskytují prostředí, které je pro vás bezpečný, můžete si v něm experimentovat, jak chcete a hlavně nemáte strach z nějaký chyby. Což je největší bariéra dnešního vzdělávacího systému, že lidi mají strach, že studenti mají strach, že dostanou pětku a potom jsou ve stresu při zkouškách a pak to jakoby nevede k úplně takovým výsledkům, jak by to mělo vést. A ten strach z chyby tady v těch třeba hrách anebo jiných třeba simulacích odpadá nebo by mělo odpadnout. Tak jo, a proč mobilní zařízení pro vzdělávání? Podle statistik máme neuvěřitelné množství, jsou tam nějaké čísla tabletů, smartphonů, který lidi používají v České republice. Všichni lidi, co mají smartphone, z té statistiky, když byste si propočítali tady ty čísla dvě a tady ty nahoře, tak všichni lidi, co mají smartphone, 90% z nich je na internetu, což je jakoby nejdůležitější část v tom mobilním vzdělávání, protože máte kdykoliv možnost si vyhledávat informace, které vás zajímají a podobně. A čísla nejsou tak zajímavý. Co je zajímavý, je, jak ten mobilní telefon my vlastně vnímáme. Vlastně podle tady té statistiky 4 z 5 lidí, co vlastní mobilní telefon, udělají v prvních 15 minutách ráno po tom, co se probudí, to, že šáhnou po telefonu. A 80% z nich to udělá ještě předtím, než udělá cokoliv jiného. Podle nějakých i jiných studií zjistili, že lidi mají s mobilním telefonem takový jakoby intimnější vztah, když to tak řeknu. Že pokud na mobilním telefonu sdílí nějaké svoje osobní informace, třeba o svém zdravotním stavu a podobně, tak jim to vadí mnohem míň,
než to dělat na klasickém počítači připojeném na internetu. Přitom ten rozdíl v té technologii vlastně jakoby není, nebo v tom, kam ty data dávají, ale pro ně prostě to, že ten telefon mají pořád u sebe, podle jiné teorie ještě máme telefon většinu, nebo po 24 hodin denně, většinou v takovém jakoby rozsahu metr a půl okolo našeho těla, dál ne. A je to prostě pro nás, je to jakoby začíná to být součást nás a je pro nás mnohem příjemnější sdílet nějaké informace s tím telefonem, než s čímkoliv jiným. A tím pádem tady se otvírá jakoby další brány, nejenom třeba ke vzdělávání, jestli tady nakousla, kterýmu se říká mHealth, jakoby mobilní zdravotní vzdělávání a podobně, ale k tomu já ještě tady se vrátím. A já vám pustím video. Já ještě než ho pustím. Možná, že někdo znáte. Já před tím videem jsem se vás chtěla zeptat, proč si myslíte, že bychom měli mobilní technologie používat ve vzdělávání a proč ne? A tohle je takový jakoby motivační video. Doufám, že ho teďka... Emma! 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 Nouveau le trèfle Maxify, vraiment plus large. Teď jsem se tady zamotala. Tak. K tomu mobilnímu vzdělávání. Co si myslíte vy osobně? Jakoby třeba zrovna o tom trendu kupovat tablety do škol a používat je při výuce. Co si myslíte, jaký jsou pro a proti mobilního vzdělávání třeba v klasickém vzdělávání? Mm-hmm. A nějak to prostě ty tablety, aby byly speciálně udělané jenom na ty školy, aby tam bylo zakázané, to prostě jo. No, to je pravda, jakoby když jsme dělali i nějaký experimenty ve školách, tak hodně často, když tam byl třeba 2 minuty čas, tak si lidi přepli na ten Facebook a koukali na ten Facebook. To je pravda. Děkuju. Tak je ještě otázka, práci s nimi jenom ve škole a doma nic, nebo jestli by si děti brali domů, pak jak by to finančně vycházelo tu školu a ohledně pojistek, bezpečnosti a podobně. No, to je taky pravda. Vlastně ten trend by měl být takovej. Třeba ve Spojených státech to mají tak, že pokud jsou mobilní technologie ve školách, tak jsou to technologie, které ty děti mají u sebe, mají je i doma, i ve škole. Což samozřejmě tam je to logický. Jakoby pokud ho mám jenom ve škole, tak s tím zas tak moc úplně se nenaučím. A vlastně teďkon ty iniciativy, které jsou v Čechách, tak jsou takový, že nakupují školy tablety. A tím pádem tam rodiče platí nějakou jako pojistku a podobně, ale ten trend se posouvá spíš k tomu, že děti budou mít vlastní tablety a budou je nosit do školy, protože přece jenom, co si budeme povídat, životnost tabletů je jako celkem dost malá a pokud ta škola nakoupí tablety, které jim vydrží 4 roky při dobrý víře, tak to úplně taky nemá budoucnost, takže 100%. Práce doma je hrozně důležitá v tomhle. I třeba v těch Spojených státech teď tam běží nějaké projekty, které jsou třeba jenom na smartfonech a využívají času, kdy děti chodí mezi školou a mezi domácím prostředím, mezi domovem. Protože na té cestě oni vypočítali, že stráví třeba hodinu a půl denně, nebo aspoň hodinu až hodinu a půl denně. A už jim vymýšlí nějaké jednoduché aplikace, aby mohli se učit právě během tady té cesty, která je vlastně neproduktivní. Ještě někdo máte? Já věřím tomu, že největší problém jsou učitelé. Mm-hmm. Že než oni se to, a zvlášť jako výzva medialka, jako životnostní učitelé, tak... Tamhle. Než dojdou ti, co jako tomu rozumí třeba, tak to může to nadat dlouho. A ti, co jsou tam dlouho, tak ty se to už pro ničem nechce. Mm.
jako no, jsou docela jako akční učitelé některý, který jako jsou. Tam vidím spíš problém v tom, že třeba neexistuje spousta těch aplikací v českém jazyce a ne úplně všichni mluví výborně anglicky a pak jakoby se snažit nějak jakoby převíst tu aplikaci do toho vzdělávacího systému v češtině, tak je to tak jakoby pro ně problém, no. A nejsou... Přesně tak. Podle mě ty peníze, které by se museli naložit na ty tablety a ještě na vzdělávání těch učitelů, že by se podle mě dali jako v tom školství užít mnohem líp. Mm-hmm. A tohle jako ty informační technologie jsou samozřejmě hodně důležitý, ale nedával bych široké každodenní výuky. A ještě tam, jak slyšela říkala o tom Facebooku, podle mě, kdyby se to dalo dobře kontrolovat, že přes ten Facebook by se dali spíš ty práce motivovat, než a prostě spolupy v něho to toho, aby člověk jako to bude jen takový nátrh na odžádlování. Já myslím, že by se tam, že by část toho předmětu probíhala třeba v rámci nějaké Facebookové skupiny. A to vzdělávání by se nemuselo tak moc prodražit, protože to se to učila na pedagogické fakultě. No. To je právě, já si myslím, že by to přesně tak mělo být. A třeba to tak tam, třeba to tak je, to já bohužel nemůžu teda soudit. Já jsem právě jako pravěcní fakulty. Aha. Já jsem interaktivní tabule. Jo. Jasně, no, to je smutný. No, tak fajn. Jakoby já si myslím, že on ten problém je spíš takovej, že jsme si uvědomili, tak tady máme jako ty technologie, ty děti je používají, ty děti je umějí používat. A ono by to mohlo být vzdělávací. A teď co s tím teda uděláme? Protože ta škola jako instituce na to nějakým způsobem musí reagovat. A i internet samozřejmě museli, všechny školy musí být teďka už připojený na internet. A tím pádem ten trend je jakoby podobnej, ale chybí tady nějaká společná koncepce. Já jsem třeba tady tu otázku ještě mířila i tam, že tam můžou být i jakoby další problémy. Třeba teď jsem se bavila s kolegyňkou, která byla na právě testování nějakých vzdělávacích softwarů pro tablety ve škole a viděla tam všechny ty děti, jak tam sedí takhle jako ohnutý u toho tabletu a něco tam šmrdlají a tím pádem, když sedíte jako u toho počítače, tak aspoň máte ty záda rovný, když to ten tablet jakoby není úplně jako nejlepší nástroj. A další otázka je, a to jako na to navazuju právě já, protože Já se snažím ty aplikace, asi jako o technologiích samotných nemyslím úplně zas tak jakoby to nejlepší a nemyslím si, že tablety do škol budou samospásný a že nám něco úžasného pomůžou. Ale proč mě právě zajímají mobilní zařízení ve vzdělávání, ty mě zajímají právě proto, že vás můžou ty studenty odtáhnout právě od těch obrazovek a můžou je dostat ven, protože ta mobilní technologie funguje i venku. A to je právě to, co si myslím, kde ta budoucnost je. A je tady obrovská možnost vytvářet vzdělávací programy s mobilním telefonem, kde se budeme učit v přírodě. Tady je podle nějaký studie z roku 2011, za posledních 10 let výrazně vzrostl počet dětí všech věkových kategorií, které věnují 2 a více hodin denně počítači. Jenom počítači, jako nejsou tam další média, není tam televize a podobně. Což když to jakoby nasčítáte, tak je hrozný. Nebudu hodnotit samozřejmě, co tam ty lidi dělají. Někdy hodně dětí se na počítači učí, když přijdou domů. Nechci to schazovat. Tohle to záleží strašně moc na rodičích, jak k tomu přistupujou. Ale jakoby v rámci nějaký fyzické aktivity a podobně, to není úplně dobře. Vy se tam vidíte, ale asi to úplně nevidíte, ale to nevadí, já vám to přečtu. Podle výzkumu Fordise a Wernera z roku 1993 a ještě Hillmana 2013. Fyzická aktivita podporuje procesy učení. A jak oni to zkoumali? Ta z roku 1993, ta studie, měla pokusné myšky v laboratoři, kterým, a já jsem si to napsala, protože mi se to hrozně líbilo, měly rozdělené na 3 skupiny a dali je do 3 klecí. Jedna z těch klecí měla, oni píšou enriched environment, to znamená, že měli nějaký jako zajímavý prolízečky, měli to tam hezky barevný a jednou denně k ním přišli studenti si s nima pohrát. Druhá skupina těch myšek měla voluntary wheel running, měla takovýto kolečko, kde si mohly ty myšky běhat, kdy chtějí. Nikdo je k tomu nenutil. No a třetí měla standard housing, což předpokládám, prostě bylo teda asi jenom jídlo a dopeček a to je asi všechno.
No a tady ty myšky nechali 2 měsíce v té kleci a zjišťovali potom, co se s nima děje. A zjistili, že ty myšky, které měly kolečko, ve kterém si mohli každý den kdykoliv se jim zachce běhat, tak měly mnohem větší nárůst mozkových buněk než ty z těch ostatních skupin. A byly to právě mozkové buňky, které jsou zodpovědné za učení, které právě hrajou roli v učení. Ten experiment z roku 2013 je podobný, ale je na lidech. Byli to studenti, 9letí studenti, kteří po škole si mohla jedna skupina 20 minut jen tak odpočívat, nedělat nic. A druhá skupina těch 20 minut běhala ne v kolečku, ale na běžícím pásu doma. No a zjistili, že ty, co běhají, tak oni to měřili teda na matematice a čtení, mají mnohem větší, mnohem lepší výsledky v tady těch oborech ve škole. Oni ten experiment zopakovali ještě. Vlastně tenhle experiment s tím běžícím pásem je, myslím, z roku 2009 a v roce 2013 udělali znovu novou studii, kde nepoužívali běžící pás, ale používali takový ty hry na Xbox nebo Kinect, takový ty dancing, nevím, jak se přesně jmenujou. A ty děti tancovaly. A byly ty výsledky stejný. A podle toho jejich experimentu, čím víc ta aktivita je taková jako akčnější, kdy musíte zapojit co nejvíc těch svalů a co nejvíc se u toho vyčerpáte, tak tím se vám učí potom líp. Ty výzkumy dole, děti hrající si venku jsou více fyzicky zdatnější, kreativnější, méně agresivnější a vykazují vyšší koncentraci. Proto si myslím, že bychom měli teda ty mobilní technologie přenést do reálného prostoru a naučit lidi, aby se učili s reálnýma věcma. Už nemusíme prostě sedět ve škole a nemusíme si číst v knížce a prohlížet si obrázky, jak asi nějaký ty věci vypadají. My tam už dneska můžeme jet a přímo na tom místě si zjistit další informace a rozvíjet tam vzdělávací programy, které jsou celkem snadno vytvořitelný právě díky té mobilní aplikaci. Ty mobilní technologie, já když ještě úplně odtáhnu se od toho, od té přírody, a tohle si jenom projedu, tohle jsou věci, které jsou podle teoretiku důležitý, nebo co umožňují mobilní technologie umožňují ve vzdělávání. Co je zajímavý, je ten druhý bod, zvědavost a motivace k učení zachycené ve správný okamžik, kdy jsou potřebné. Protože pokud sedíte ve škole, nebo třeba dneska, když tady sedíte, a zrovna dneska vás prostě jako vůbec to nezajímá, tady ta věc, ale třeba za týden vám přijde nabídka na nějaký projekt, na kterém můžete pracovat a bude to třeba o mobilních aplikacích ve vzdělávání a řeknete si, tyjo, kdyby ta přednáška byla třeba jako tenhle týden, tak bych si z toho odnesl mnohem víc. A přesně na to reagují mobilní technologie, protože vám dávají právě možnost si ty informace zjistit v pravý okamžik. A pokud to přinesu právě do toho vzdělávání v reálném prostředí, v přírodě, tak se hlavně učíte ve spojení s tím reálným objektem. A je tam jednodušší takzvaný transfer znalostí, což znamená, že když se něco naučíte, tak jste schopni to využít ve svém reálném životě třeba na nějakém jiném úkolu. Takže pokud se to naučíte v tom reálném prostředí, tak ten transfer znalostí je mnohem efektivnější, protože už tu věc jakoby děláte reálně. Jak jsem říkala, na začátku toho rozvoje těch mobilních technologií byly důležité technologie právě pro rozvojové země. Tohle je docela zajímavý projekt MAMA, který díky tomu, že v Africe mobilní telefon má skoro každý. Ale ne úplně každý může chodit do školy. Za prvý třeba v některých společnostech některý lidi jsou vyloučený a nemůžou, třeba ženy nemůžou chodit do školy, a nebo jí mají daleko, nebo mají moc práce a nemůžou. Tak tady ten projekt těhotným ženám posílal vždycky SMS-ku v nějakém důležitém bodě toho těhotenství o tom, co by měli dělat, z čeho by třeba měli přijímat jaký živiny, že třeba potřebují železo a podobně. Ten pokračovalo to, nevím, do jakého věku toho dítěte, až do jednoho roku toho dítěte, a ty ženy mohly se taky spojit s nějakým mobilním operátorem, který jim poradil, když měli nějaký problém. A tím se tady ten projekt tenkrát zachránil spoustu těhotenství a spoustu dětí.
Ještě podobnej, jak jsem říkala, že mobilní technologie pomáhají vzdělávat lidi z rozvojových nebo vyloučených skupin. Třeba když jsem byla ve Státech na studijní cestě, tak jsem se tam potkala s komunitou Bahájí. Já jsem to tenkrát neznala. Bahájí je náboženství, které vzniklo v Iránu někde v 19. století, to celkem mladý náboženství. A je založený strašně moc na vzdělání, na diskutování, na takový jakoby rovným přístup ke všem lidem. A pro ně prostě pro tady tu skupinu je vzdělání strašně důležitý. Ale třeba v tom Iránu lidi, co vyznávají Bahájí, nemůžou chodit do školy, protože prostě to není náboženství, které by šlo úplně z toho jejich zemí. No a tak co oni dělají, tak oni potají se přes internet, mají nasmlouvaný nějaký učitele prostě ze zahraničí, který jim přednášejí a oni tam skládají zkoušky, je to všechno celý tajný a když by na to někdo přišel, tak by mohli jít do vězení. Ale to vzdělání samo o sobě je pro ně neuvěřitelně důležitý a ta mobilní technologie jim to umožňuje. mHealth, jsem tady o tom mluvila. Mobilní technologie, a tohle je jakoby strašně to je propojený s tím, co jsem tady říkala na začátku, s tím, že lidi se raději sdílejí něco osobnějšího s mobilním telefonem. Někteří teoretikové mobilního vzdělávání tvrdí, že to M v mLearningu není pro mobilní, ale je pro mí, protože je to něco, co je vám šitý individuálně na míru a je vám dostupný kdykoliv a je tady pro vás. Tak to mHealth jsou projekty třeba pro diabetiky, úplně ty nejjednodušší projekty jsou pro diabetiky, připomínají jim, kdy si mají vzít inzulín. Další složitější jsou například takový různý konzultační a komunitní skupiny lidí, kteří trpějí stejnou nemocí a vlastně pořád si posílají nějaké zprávy, můžou, pokud mají nějaký problém, tak se můžou právě napojit na nějakého zdravotnického kouče, který jim poradí a podobně. A protože mají ten telefon kdykoliv u sebe, když se jim něco stane, tak mají tu odpověď hrozně rychle. Asi když prostě máte nějaký astmatický nebo jakýkoliv záchvat, tak je pro vás jednodušší použít třeba nějakou aplikaci, než se připojovat, než hledat počítač, připojovat se na počítač a podobně. No a to poslední je to, o čem jsem tady mluvila já. Je to promo fyzickým aktivitám v přírodě. Já věřím tomu, že ten projekt vlevo znáte. To je Fitbit, což je náramek, který vám měří vaši aktivitu, kolik ujdete schodů, jakou máte tepovou frekvenci, kolik kroků za den uděláte a nevím, co ještě všechno měří. A je to spojený s iOS aplikací, myslím, že má už i na Android, ale někde jsem četla, že to padá. Takže na iOS aplikaci si můžete právě získávat nějaký různý badge o tom, jak vám to jde. Můžete tam mít nějaký program, že chcete zhubnout nebo že chcete posílit a podobně. A podle všeho to funguje a lidi jsou motivovaní spíš třeba raději vyjít několik schodů, protože za to dostanou nějaký body, než jet výtahem a podobně. Ten projekt vpravo zamzí se úplně neuchytil v Evropě, ale ve Spojených státech docela frčí a lidi za to platí. Zamzí je cílený na děti trpící obezitou, což je možná ten důvod, protože v Evropě není tak velký procento dětí, které trpí obezitou jako ve Spojených státech. Můžete si koupit takovou malou, vypadá to jako fleška, ale funguje stejně jako Fitbit. Měří vám vaši aktivitu, kolik toho uběhnete, kolik toho ujdete, jak moc třeba skáčete a podobně. A tu flešku máte někde za páskem, anebo na botě, nebo kdekoliv. A ráno, nebo odpoledne, když přijdete domů, tak oni mají online virtuální prostředí, kde ty děti mají vlastního nějakého virtuálního panáčka, o kterého se starají, který se třeba snaží zubnout, nebo něco jiného, ten cíl se tam nastavují sami. A je to zase celý gamifikovaný, získávají badge, můžou soutěžit se svýma kamarádama, a tak dále. No a Lead to Quit Mobile Game jsem vám chtěla ukázat video. Tohle je hra na iPhone, která vznikla na Kolumbijské univerzitě v New Yorku a je pro lidi, kteří chtějí přestat kouřit. We're developing Lit, game intervention for smoking cessation. It's a mobile game for smokers who want to quit.
And we're very gratified that our game research lab received funding from the Robert Wood Johnson Foundation. We're doing a lot of physiological and other kinds of measures to see if we can mimic the effects of nicotine so they'll end up reaching for this game instead of reaching for a cigarette. There's a physiological experience that comes from receiving nicotine in that way. And it's experienced by different people in different ways. For some people, it's a calming, relaxing sensation, and for other people, it's a little bit of a head rush. Lit is designed to be an alternative to smoking when you just want to have some fun and gain the sensations that you would gain from smoking. The fact that the game is on a smartphone is crucial because smartphones have microphones. And we use microphones to detect your breathing. We chose to use breath control for the game. Research shows that controlling your breathing is actually an exercise that you can do that helps reduce your urge to smoke. So we have two modes of play in LIT. We decided to use a concept with a rush mode and a relax mode. And in relax mode, you use a long sustained breath to move the game forward, and that helps you calm down, helps you relax. In rush mode, you use hyperventilation, gives you a little bit of an oxygen rush to your brain, makes you feel good. In other words, when you play the game, you're not thinking about doing breath therapy. You're thinking about moving your character on the screen, avoiding enemies, achieving your goals, not getting set back to the beginning of the level. Takzvanou rozšířenou realitu ve vzdělávání. A augmented reality je vlastně funkce, která vám umožňuje na nějakou reálnou, na reální prostředí dát vrstvu toho virtuálního prostředí. To znamená, že tam můžete mít nějaký dodateční data nebo 3D objekty a nebo audiovizuální informace. Tohle asi není úplně důležitý. Tady jsou příklady. Tohle je třeba klasický, co si dělá teď docela často. Tohle myslím, nevím, už si nepamatuji, co to je za projekt. No ale každopádně jsou projekty, kdy se podíváte přes svůj telefon na nějakou historickou památku nebo na něco takového, co se dá trackovat. A ono vám to ukáže, jak třeba ta historická budova vypadala právě před třeba 100 lety. A je to díky využití GPSky a polohovacího systému v tom mobilu. Tohle je zase přesně jakoby dodání těch dat, který lidi zrovna v tu chvíli potřebují. Nepotřebujete si vyhledávat, kolik hotel stojí na Google, ale můžete si právě přesně přes svůj fotoaparát zamířit na tu danou destinaci a ono vám to ukáže díky GPSce, kolik tam stojí třeba pokoj. A tohle je projekt, který je zatím teoretický, mám pocit, nebo jestli ho vyvíjí, ale už teď bych asi lhala, jak to je. Je to augmented reality pro řidiče aut, která vám pomáhá dobře řídit auto, protože trackuje ostatní auta. Tohle, jak říkám, nevím, jestli tenhle projekt funguje, ale třeba piloti vojenských letadel to už využívají dnes, když musí třeba přistát při obrovský mlze, tak nevidí vůbec na zem a jenom se dívají přes monitor, který jim ukazuje, jak jsou daleko, a vlastně funguje to na podobném principu. A tohle to je. Tohle se hrá. To asi není úplně, jenom jsem vám chtěla ukázat, že vlastně ta augmented reality může být trošičku jakoby opačná, že můžete používat tablet a další zařízení k tomu, abyste ovládali tu hru. To byla jenom pro zajímavost. No a co je, proč bychom měli, nebo proč by jsme mohli využívat augmented reality ve škole, tak je to podobné jako s herníma simulacema, co třeba dělá ten Vítek Šisler, o kterém se tady už padla řeč, anebo Cyril Brom na Matematicko-fyzikální fakultě, tak simulace vám vždycky umožní udělat například experimenty, které byste nikdy nemohli udělat ve škole, protože by vám ta škola mohla vybouchnout. A nebo můžete prostě pozorovat třeba různý specifický druhy zvířat díky 3D animaci v celkem reálném pohybu a prostředí, díky tomu nebo bez toho, abyste to zvíře mohli mít.
A to je asi všechno augmented reality. Proč se o tom dál rozpírat? A teď konečně location-based games, které mě zajímají. Tak location-based games, ještě jednou, jsou to hry vázané na lokalitu za pomocí mobilní technologie. Z čeho vycházejí historicky? Vycházejí jenom z takových fun projektů. První byla Urban Street Game Can You See Me Now v roce 2003. A v Can You See Me Now hráli proti sobě hráči, kteří byli online na internetu a hráči, kteří byli v ulicích. A když jste se připojili z té ulice, tak jste viděli mapičku, na který jste viděli ty virtuální hráče, který byli trošku ve větší nevýhodě než vy, když jste byli v ulici, a měli jste honit ty virtuální hráče, který se pohybovali po té virtuální mapě, ale vy jste je honili tím, že jste se reálně pohybovali po ulicích. No a další projekt z roku 2004 je Pac-Manhattan. Je to inspirovaný klasickou hrou Pac-Man. A vlastně ještě doteďka si můžete, myslím, že mají stránky, občas dělají Pac-Manhattan maratony a vy si můžete udělat vlastní, třeba tady v Brně. A mají na to celý manuál a můžete jim napsat a oni vám to hrozně rádi pošlou. No a Pac-Manhattan funguje tak, že v ulici je jeden Pac-Man a čtyři duchové, který se honí samozřejmě navzájem, a všichni mají mobilní telefon. A přes ten mobilní telefon je navádí hráči, který hrajou, který to vidí všechno, ten jejich pohyb online. A můžu aspoň říkat těm duchům a tomu Pac-Manovi, kde jsou a prostě se takhle honí. Tak, to je Urban Street Game, který byly jedny z prvních a probíhají samozřejmě doteďka. A byla to velká inspirace i pro vzdělávací hry. No, ale samozřejmě hrozně moc pochází taky z geocachingu, že všichni znáte. Geocaching je taková hravá, turistická hra, dejme tomu, kdy díky, vlastně používá se dneska už i s mobilníma telefonama, dřív se používala s GPS zařízeníma, některý nadšenci používají ještě GPS zařízení, protože dokážou tu lokalitu vám určit úplně přesně. A vlastně dostanete informaci o tom, kde je ukrytá nějaká keška, nemáte úplně přesnou lokalitu, ale máte tu kešku najít, většinou je to nějakým způsobem skovaný. No a v kešce většinou můžete najít něco, anebo co je ještě důležitější, tak když na tu lokalitu dojdete, tak vám ten software ukáže další informace třeba o tom místě nebo o příběhu té kešky a tak dál. No. A vlastně, jak se rozvíjely dál tyhle ty geocachové hry třeba, tak se zjistilo, že lidi to děsně baví a začaly vznikat nějaký vzdělávací projekty, které už sami od začátku programovali tu vzdělávací aktivitu v přírodě. Co je teda důležitý, jo? Protože tyhle ty location-based games stojí na herních prvcích, které podle určitých teorií podporují motivaci k učení. Pracují tam hodně s narací, s příběhem, který motivuje ty lidi dál chodit na další lokality a odkrývat další části toho příběhu. Nebo pracují s roleplayingem, kdy vyhrajete za nějakou postavu a máte nějaký úkol v té lokaci, anebo přes takový ty klasický challenges a gamifikaci, kdy dostanete nějakou výzvu, máte něco v té lokalitě udělat. Zase tady opakuju tu Kejovu myšlenku, vůbec odlehčují učení. Lidi, když hrajou hry většinou, tak říkají, že to je super, že se nemusí učit, ale nepozorují to, že se taky učí. A hlavně odbourávají nějaký strach. Je to prostě přirozený prostředí a ta interakce je mnohem zajímavější, než poslouchat přednášku. Já vás hrozně lituju teďka. Něco takového. Tady o tom jsem mluvila, konstruktivistické učení a o tom, o čem jsem nemluvila, situační učení, kdybyste někdo chtěl si o tom zjistit více. Wenger jsou teoretici, kteří tohleto začali rozvíjet a situační učení je vlastně koncept, který je hrozně důležitý pro lidi, kteří právě dělají location-based games. Je to učení, které právě probíhá jak v dané lokalitě ve spojení s tou reálnou přírodou, ale i v tu reálnou situaci, která je vytvořena třeba tou hrou. A co je třeba zajímavé, podle nějakých projektů location-based games,
Vlastně došlo k tomu, že děti hrály nějakou hru mobilní, vzdělávací v prostředí, který znali. Prostředí, kterým chodili každý den ze školy domů. A díky tomu, že hráli nějakou mobilní hru, která jim ukázala, že tady ta budova v roce tom a tom patřila tomu a tomu, anebo tady ta část města byla bombardovaná a podobně, tak se najednou začali dívat na to své prostředí úplně jinak. Změnilo jim to náhled na ty věci. To je třeba jedna z část toho situačního učení. O transferu znalostí jsem už mluvila. No a tohle je taková kategorizace. Ty hry jsou buď designované pro jednotlivce, anebo pro skupiny. S tím, že dneska ten trend je takový, že většina těch mobilních her se dělá právě pro skupiny, protože za prvý učení ve skupině je mnohem efektivnější než učení individuální. A za druhý, jít s mobilem někam do přírody je taková celkem sociální záležitost, podobná návštěvě zámku někde. Takže lidi spíš jsou motivovaní k tomu, aby hráli ve skupině. My třeba jsme měli, když jsme dělali tu geolokační hru ve Veltrusích, tak jsme nejdřív ani jakoby tak počítali jsme s tím, že by to mohli hrát rodiče s dětma a podobně. Ale vlastně přišli jsme na to, že ta interakce musí být dost jiná, že tu interakci musíme dělat takovou, aby ji lidi mohli dělat i ve skupině, i samostatně, kdyby tam přijeli samostatně. To znamená, že musíte vždycky podporovat nějakou diskuzi a podobně. Třeba jeden projekt hrozně zajímavě pracoval tady s tím sociálním učením tím způsobem, že byly to skupinky dětí po čtyřech. Každá ta osoba v té skupince měla tablet, což většinou úplně není klasický, většinou ten tablet má jen jeden člověk, ale tam to bylo takhle. A každý ten člověk měl nějakou roli v té hře. To znamená, že jeden z nich byl třeba, co tam bylo? Jeden z nich byl ekolog, jeden z nich byl lékař, jeden z nich byl normální osoba, která přichází do toho místa, nevím, kdo už byl ten čtvrtý. A ta hra dávala každý té postavě trošičku jiný informace, a tu hru bylo možné dokončit jenom díky tomu, když sdíleli spolu ty informace, které dostávali. Samozřejmě můžete použít různou technologii. Z těch projektů, které já vám teď ukážu, tak hodně z nich používá PDAčka. Jak říkám, dneska je to už záležitost tabletů a mobilů. O těch motivačních nástrojích jsem tady taky částečně mluvila, jestli je to narrativní hra, nebo jestli to je jenom nějaká gamifikovaná aktivita a tak dál. Tohle je jeden projekt, který se mi hrozně líbí. Jmenuje se Savana, je od skupiny Future Lab a je pro skupinku studentů, kteří přijedou do savany, je to prostě jakoby plácek, takový celkem velký, oni tam mají okolo té školy přírodní, dostanou každý PDAčko a jsou lvem celý den. A jsou tam vypuštění a musí se starat o to, aby ten lev přežil. Aby měl dostatek vody, aby našli vodní zdroj, aby ulovil nějakou zvěř, aby se najet, a aby ho ale naopak neulovil nějaký jiný lev. Oni mají různé funkce, můžou si značkovat okolí, což se objeví v geolokaci, v geolokačním tom systému, těch dalších hráčů, můžou ale cítit i další hráče, což znamená, že vědí, jak daleko od nich je jiný lev, anebo třeba ta antilopa, kterou tady vidíme. Museli se samozřejmě nějak napojit. A tohle to bylo jako třeba celkem zajímavé, když potom čtete tu studii finální, kde evaluovali ten projekt, tak protože ty děti se dostaly do kůže toho lva a museli se o sebe postarat a měli úplně stejné výzvy a potřeby jako ten reálný lev v té savaně, tak se díky tomu mohli naučit mnohem víc o lvu, než kdyby se dívali na nějaký pořad třeba, protože si to vyzkoušeli. Mad City Mystery je projekt z Wisconsinu, kde skupina studentů, ty hráli ve skupinkách, skupina studentů ráno zjistili, že Ivan Illich zemřel. Ivan Illich je nějaká postava, která žila ve Wisconsinu, a našli jeho mrtvolu ve velkém jezeře, které tam je. A nikdo neví, co se stalo. No a během toho dne, kdy děti chodí tím městem, tak mají zjistit, co se teda stalo. A na různých lokacích potkávají různé virtuální postavy.
který jim říkají různé věci. Policista jim řekne něco, jeho kamarád jim řekne něco, hostinský, který ho potkají u hospody, jim řekne, že to byl opilec a podobně. A oni se mají dozvědět o tom příběhu víc. Co je třeba zajímavé na tady tom příběhu, kdy ty lidi, který tu hru vytvořili, tak přišli s jednou věcí, která se dneska už používá v těch mobilních vzdělávacích lokačních hrách celkem dost. Přišli na to, že když by dali těm dětem správnou odpověď toho, jak ten Ivan Ilič zemřel, jestli ho někdo zabil nebo tak, tak by to nebylo úplně nejlepší právě pro ten vzdělávací efekt. Protože ty děti se vlastně neučí, se učí v interakci s tím prostředí, učí se během té interakce se učí to, že někdo jim dá úplně jinou informaci a musí s těma různýma informace nějakým způsobem pracovat. Každá nová zpráva má úplně jinou hodnotu, protože pochází od někud odinut a všechno to potřebují smíchat. A není pro ně celkem důležitý zjistit, jestli kdo toho člověka zabil, ale je právě pro ně důležitý naučit se pracovat s informacemi. To je vlastně něco pro vás, protože to udělali lidi z Information Science tam v Wisconsinu. No a teď jsem to zamluvila, ale s čím teda přišli, bylo to, že vlastně ta hra nemá konec a ty děti vlastně teda přijdou na něco, mají nějakou svoji teorii a tím ta hra končí. A to bylo přesně cílem, naučit děti argumentovat, a naučit je vytvořit si teorii a naučit je pracovat s informacemi. A vlastně z tohohle toho taky vychází to, že ta mobilní hra není jako klasická videohra, nepotřebujete mít nějaký konec, nějaký příběh, ale to gro právě leží v interakci s tím reálným prostředím. Přesně tak. A nedalo by se to přenést jenom na počítač? Určitě by to šlo. By to dítě nemuselo vůbec vést. Určitě by to šlo, ale právě tam to bylo jako založené na tom, že ten Ivan Ilič se utopil v tom jezeře, který je v tom Wisconsinu. A ono je celkem známý, že to jezero v tom Wisconsinu je celkem špinavý, protože do něj vypouští nějaký chemický společnosti, nějaký bordel. A o tom se celkem dost nemluvilo. A oni udělali tady tu hru kvůli tomu, že chtěli ukázat, že tady je taková možnost, o které se úplně nemluví, a ty děti vlastně jakoby většinou zjistili tady ten problém. Takže tam pro ně to reální prostředí bylo celkem důležitý a je to jedna z těch her, která mění úplně pohled na to jejich prostředí. Je to prostě jejich město, ve kterém žijou. Podobně funguje Environmental Detectives, kdy jste členem vědeckého týmu a máte ve školním areálu říct, jestli se má... Oni řeší, myslím, nějaký úkol, že se v tom školním areálu má postavit nějaká nová budova, ale objevili toxické vzorky vody, podzemní vody, a mají rozhodnout, jestli tu budovu tam postavit nebo ne a co je příčinou té toxicity v té vodě. A ta hra je postavená na tom, že chodí s mobilním telefonem po areálu a vždycky, když někam dojdou, tak můžou odebrat virtuálně vzorek z toho daného místa. Je to udělané tak, že odeberou vzorek, můžou, myslím, odebrat jenom 10 vzorků, odeberou vzorek, musí počkat na vyhodnocení z laboratoře, který se jim vrátí, a oni podle toho vyhodnocují, kam se posunou dál, kde ty vzorky odebrat, a z těch 10 vzorků potom dělají teorie o tom, co se tam stalo a co dělat. Takže tohle by tak úplně nešlo asi přenést taky na počítač. Vypadá to takhle. Na tohle je naše hra Veldrusy ostrov pokladů, kde přijdete do Veltrus, stáhnete si aplikaci a jakmile přijdete na první bod, na který vás ta aplikace poukáže, tak na vás vyskočí nějaký virtuální charakter, nějaká virtuální postava, se kterou vedete nějaký dialog. A rozvídáte se o tom, co je vaším úkolem a že na konci můžete získat nějaký poklad. A vlastně celá ta hra je postavená na tom, že obcházíte ty místa, je tam myslím 11 interaktivních míst, některé jsou na QR kód, některé jsou na GPS systém a rozvíjíte ten příběh. Já tady asi nebudu úplně popisovat, o čem to je. Je to hlavně zaměřený na specifický ekosystém ve Veltrusích, protože Veltrusy jsou ostrov na řece, který byl mnohokrát zničený nějakýma záplavama
A díky tomu, což je teda jako smutný, ale díky tomu se tam vytvořil neuvěřitelně zajímavý ekosystém a žijou tam neuvěřitelně zajímavý zvířata a je tam zajímavá flora. A vy díky té aplikaci právě procházíte třeba místa, které byste normálně nenavštívili a dozvídáte se o nich něco víc. A procházíte celým jakoby příběhem, potkáváte různý postavy, které vám říkají různé věci. A jak s nimi vedete ten dialog, tak si vlastně částečně volíte tu stezku sami. Proč jsme zvolili tu práci s tím dialogem, což žádná z těch předchozích aplikací neměla? Bylo proto, že my jsme vlastně nedělali ty všechny předchozí aplikace a většina takových aplikací se dělá pro vzdělávací skupiny, školní skupiny třeba. Když přijde učitel s studentama, vybavenýma tabletama a jdou do toho prostředí, něco hrajou a pak dostanou feedback od toho učitele, což je jako hrozně efektivní, samozřejmě to úplně nejlepší cesta, jaká může být. Ale my jsme v těch veletrusech chtěli udělat něco pro veřejnost, kdy si může kdokoliv přijít, stáhnout si z Android Marketu aplikaci a hrát si tu hru. No a tím pádem jsme se ale dostali do problému, jak teda přijdeme na to, že ty lidi tu interakci s tím prostředím udělali, protože jsme chtěli, aby ty aktivity na mobilním telefonu byly úplně minimální, ale ty aktivity v tom parku zámeckým byly právě větší, aby se lidi dozvídali víc o tom prostředí. No tak jsme zvolili cestu právě toho dialogu, kdy musíte odpovídat na různé otázky, a vlastně pouští vás to dál podle toho, jak se chováte a jaký věci víte, protože některé věci můžete zjistit jenom díky tomu, že se půjdete někam podívat, někde něco si prohlídnete, najdete nějaký nápis a tak dál. Máme tam třeba jednu aktivitu, která je třeba odemykaná tím QR kódem, kdy ten jedna postava vám říká, že jedna z těch soch, která je v tom parku, vám může říct víc o tom, co potřebujete zrovna vědět pro ten svůj úkol. A těch soch je tam 12 a on vám dá, každá má QR kód u sebe a on vám dá nějakou nápovědu, jak poznáte tu správnou a jenom u té správný ten QR kód vás přivede dál. No, tohle je, my tam používáme taky augmented reality, kdy vlastně se přes kameru telefonu můžete podívat, kde jsou ty další místa. A my jsme byli hrozně rádi, že to jako máme, ono to vypadá cool, je to jako pěkný a funguje to a tak. Ale vlastně jsme zjistili, že ty lidi to úplně moc nepoužívají, protože co je tam důležitý, je ten příběh a jsou ty aktivity a je ten cíl, je ten poklad. A vlastně pokud jim nabídnete těm lidem hodně cool funkcionalit, tak ne úplně vždycky oni se na to kouknou, protože to nemá spojení s tím cílem, což bylo třeba taky zajímavý vědět. Máme tam ještě encyklopedii, kde se právě můžete dočíst víc věcí, nebo pokud řešíte nějaký úkol, se kterým si nevíte rady, tak v té encyklopedii se dozvíte víc. Tohle je poklad. Poklad jsem vám zapomněla přinést. Takhle vypadá nějak jeden třeba z těch rozhovorů. No a poklad, no to vám nebudu prozrazovat, jeďte do Veltrusa, zjistíte se v pokladu. Tak, je to zadarmo, jo. Nemusíte jít ani na prohlídku zámku. To je prostě venku, protože oni tam mají úplně obrovský zámecký park, myslím 300 hektarů. A nemusíte se zámkem mít nic společného, nemusíte platit žádný vstup. Bylo to podpořené nadací Vodafone, abych tady jako tak řekla, takže proto je to zadarmo. Tak, no a teď něco pro vás, kdybyste chtěli si dělat vlastní nějaký podobný aplikace a challenge, tak tohle to jsou platformy, s kterými se dá pracovat, jsou zadarmo. Aris Games. Aris Games je třeba platforma, na který vzniklo to Mad City Mystery s tím Ivanem Illichem, co se utopil. A je to... Jsem se ztratila. Můžete si tam... Vypadá to asi takhle. Nemají tam možnost rozhovoru, ale je tam možnost skládat fotky, obrázky a text, který se zobrazuje na lokalitě. Může to vypadat i takhle. A já jsem myslela, že tady mám... Aha, já tam nemám... Jsem vám chtěla ukázat, jak vypadá to rozhraní a... To mám někde tady. A to jsem... To rozhraní prostě je to mapička. Tady to je vidět. Je to mapička, na kterou si ukládáte ty různý challenge
a dá se s tím celkem dost jednoduše pracovat. A Risk Games má obrovskou dokumentaci o tom, jak se to dá používat. A hlavně je to platforma, kterou na též vysoké škole vyvíjejí dál a dál, to znamená, že nabízí nový a nový funkcionality a má celkem budoucnost. A je jenom pro iOS, což je jediný problém, ale funguje krásně většinou. No a tohle asi znáte, pokud hrajete, pokud děláte geocaching, Where I Go nebo Where You Go je taky otevřená platforma, na které se dají právě tvořit ty geocachové věci. Ale geocachy nemusí být jenom ohledání pokladů, geocachy opravdu vás můžou taky províst nějakým místem a na každém místě vám ukázat nějaký obrázek a text, který vám může vysvětlovat, co se tam třeba stalo a podobně. Není to zase tak interaktivní, nevtáhne vás to úplně tak moc do děje, ale dá se to taky krásně používat a taky krásně to funguje. Pokud byste chtěli vědět něco víc o podobných projektech, tak si přečtěte Augmented Learning od Erika Klopfera. A tam se asi dozvíte i jakoby o dalších, on se odkazuje na hodně. Tak pojďme na vaše dotazy. Já si myslím, že to je to Mad City Mystery, ale nechtěla jsem se k tomu vracet, když jsem to o tom mluvila. Já si to myslím, ale nejsem si jistá. Jo, klidně můžu. Evropa 2045 je vzdělávací simulace, která vlastně, vidíte, vlastně co se hodí. Je to sice vzdělávací simulace na počítače, byla vyvinutá v nějakém roce, vyvinují lidi z filozofické a matematicko-fyzikální fakulty v Praze. A je to hra, která je vyvinutá přímo pro středoškolský studenty, kdy vlastně každý student zastupuje jeden členský stát Evropské unie. Ve virtuálním prostředí se stará o to, jaký má třeba daně, nějaké sociální nastavení a tak dále. A v reálném prostředí ta skupina studentů, většinou která ve třídě, moderátorem je učitel, tak diskutují, vlastně, oni vlastně simulují Evropský parlament a diskutují o tom, jaký změny by třeba ten parlament měl přijmout Evropu. A hlasují čtyře a ta hra reaguje zase na to, jak se ten jejich stát vyvíjí a jak se vyvíjí celá Evropa. A to by se mohla tady mluvit jako celkem dlouho. To vlastně nekonečný? Ne, není, má to. No, je tam otevřený konec vlastně. Je tam, ono to má asi 10 kol, myslím, kdy vlastně na konci on se má tam ještě druhý kola a ukazuje, že přiček těch států, kdo vlastně ten cíl je takovej, že každý, kdo zastupuje ten stát, tak zastupuje zároveň nějaký projekt. Třeba některý stát může být environmentalistický, některý liberální, některý konzervativní. A vaším cílem v té hře je prosadit co nejvíc změn skrze Evropský parlament, abyste tu Evropu udělali co nejvíc environmentální, konzervativní nebo liberální. To znamená, že už asi od nějakého druhého kola se tam naskakuje žebříček, který ten projekt si vede nejlíp. Tím pádem jakoby po tom desátém kole můžete uzavřít, ale je pravda, že by to mohlo být nekonečný. No. Jo, já myslím, že jo. Já jsem viděla nějaké čísla, ale protože jsem si to nezjistila, takže bohužel nevím, kolik učitelů to má, ale hrajou to ve školách. A teďkon jsme se společností Nic.cz vyvinuli mobilní platformu, která je to vlastně stejná hra, akorát převedená do mobilní platformy, takže ji můžou hrát studenti na tabletech. Celý je to zadarmo. Učitelé to hrajou, byl jediný problém podobný s tím, co jsme tady řešili předtím, že třeba učitelé o tom nevěděli nebo s tím neuměli zacházet, ale my jsme dělali celkem dost vzdělávacích seminářů pro učitele, kde se to sami hráli, kde se to sami učili a v tom hodláme pokračovat. Takže jakoby, i když to byl projekt, který byl vlastně podpořený jenom ten vývoj té hry, tak se to snažíme jako udržovat dál. A jako hrajou to. A většinou se jim to jako líbí, mají dobré zkušenosti s tím. My jsme s tou hrou dělali velké experimenty o tom, jestli takové a podobné simulace jsou efektivní pro učení. Teď zpracováváme výsledky a jakoby je to zajímavý nástroj, který docela zajímavě funguje a líbí se jak dětem, tak učitelům. Co dál? Jestli jsou nějaké aktivity, funguje propojení s nějakou sociální sítí, jako třeba pro dělení těch zážitků, nebo pro tu rozvinuté komunity, že byste tam nějak poměřovali třeba s Facebookem nebo s Instagramem, něco takového. Jako myslíte, jako nějaká přímo jako location-based hra? No, vlastně, no, jako nějaká
nějak propojená jako už nějak jako předem, než potom, aby se lidi až potom začali nějak... Foursquare, to je vlastně taky hra. Foursquare, Supram Badge, je to gamifikovaný, je to sociální síť a je to geolokační, ale jako většinou, nevím o takovém projektu, my jsme třeba tím velkostí toho řešili, jako že bychom chtěli, pokud projdete tu hru, takže třeba budete mít na Facebooku trasu, jak se to prošli, nebo nějaké informace o tom, nebo byste mohli sami jakoby hodnotit a podobně. To skapalo jenom na malém rozpočtu, že jsme to jako nechtěli dělat, protože jsme na to neměli peníze. Taková možnost tam je, tam potom je otázka, jakoby, jak to v tom vzdělávání jakoby můžete využít, což si myslím, že můžete využít úžasně, pokud by to byl nějaký komplexnější projekt, kdybyste měli chodit na nějaké lokace a podobně. Ale nevím teďko. Vím, že tady v Čechách je ještě jedna geolokační platforma, která dělá malinký hry, jmenuje se Geofan a ty mají Facebook a myslím, že tam i můžete sdílet nějaké věci, které co jste jako viděli a podobně. A Geofan je docela jako zajímavá, zábavná platforma, kde těch her je spousta malinkých. Jo, to taky, jo, to je pravda. Nike to dělá, no. Jo, máte nějaký, no já jsem se zaměřovala většinou na ty hry, no. Tak jo, takovýhle, jo, zrovna ty sportovní, kdy máte buď v telefonu, anebo na botě, nebo v botě, už myslím, že Nike to dělá, že máte speciální čip, který zjistí, kudy běžíte a kolik toho uběhnete a za jak dlouho a to se vám rovnou sdílí na, to se vám rovnou sdílí na Facebook třeba, jo. Maratonu by měli všichni potah čipy a mohli jste sledovat. No, jasně. Dál. Něco vás zaujalo, s něčím se nesouhlasili. Tak já se ještě zeptám, teda se tady už moc dotazovala. Já bych se chtěla zeptat, že to je většina těch her vlastně zaměřený na takový spíš společenský vědy nebo zeměpis a tak. Já učím francouzštinu, tak jestli to byste třeba Nebudu vědět úplně jména, ale... Jsou zrovna právě na jazyky, jsou právě zajímavé platformy. Ty byly, to jsem tady nepředstavila, to je pravda. Ty byly taky celkem na začátku, kdy se to mobilní vzdělávání využívalo. A tam třeba myslím, že je jedna na učení španělštiny, která byla location-based někde, už nevím kde přesně, v Jižní Americe. A vlastně procházeli jste městem a na různých místech jste se měli třeba domluvit s nějakou virtuální postavou, která mluvila jenom španělsky s nějakým přízvukem a tak dál. A myslím, že jste se i učila nějaký slovíčka, které jsou spojené s tou danou lokalitou. Ale jakoby, já mám totiž pocit, to je problém jako většiny tady těch projektů. Třeba všechny ty tři projekty, které jsem představila, nějakým způsobem fungují. Ale většinou jsou pro uzavřené skupiny, školní skupiny, nejsou to aplikace, které byste si mohli jen tak stáhnout a přijet tam. A nebo to jsou třeba platformy, a mám pocit, že zrovna ta s tou španělštinou byla platforma, která byla vytvořena pro nějaký experiment, pro univerzitu. Udělali na tom experiment, napsali pár článků a už to jakoby dál nefunguje. Takže, ale třeba jakoby jsou věci, které se dají dělat a třeba to vzdělávání jazykový jakoby má potenciál. Ale teď vám jako neřeknu takhle z hlavy, jestli na francouzštině něco jako existuje. No. Jsou prostě, nejsou třeba location-based, existuje spousta aplikací na učení francouzštiny, to určitě víte. No. No, je to problém, no. Je to problém, no. A i třeba je problém to, když běháte s čipem v botě a vidíte na Facebooku, že třeba, jako, oni to většinou není online, no. Ale vím, že třeba dělali nějaký, byla krásná platforma na to, která sbírala vaše posty z Facebooku a z Twitteru. Podle Facebooku věděli většinou, kde ty lidi bydlejí, anebo podle teďkon vlastně v telefonu vám Google hrozně pěkně najde domů a kdykoliv se dostanete dál od domova, tak vám ukáže cestu přímo domů, což je jako opravdu krásná věc. No a tak třeba dělali právě, byla jedna mashupová aplikace, která sbírala tady ty vaše posty typu
válím si šumky na Havaji, která zjistila, že váš dům je nezabezpečený a nikdo tam není a podobně. Tak jakoby třeba, to, už nevím, co přesně tam bylo za typu postů, ale dokázali zjistit, jestli jste nebo nejste doma a jestli vás můžou vybrat. Tak. Není to bezpečně, je to problém. Tam ještě ukážu svůj kontakt. Kdybyste cokoliv potřebovali, velice jednoduchá adresa. Tak mi můžete napsat. Děkuju.